13. října 2016 proběhlo slavnostní otevření multižánrového prostoru Czech Photo Center v Praze Nových Butovicích. Trigema teďka ty nebytové prostory bude provozovat. Před třemi týdny tady stál ještě most. Mešat mezi Trifidem a Tripodem a Foťákem, je to takové jako takové a do toho potom se vlezla ta Trigema, mě to přišlo celá vtipný. Czech Photo Center chce, aby se stalo místem, srdečným místem pro všechny fotografy. Zahajujeme výstavu agentury Seven. Máme tady porotu Czech Press Photo, která tady zítra zahájí svou práci. A myslím, že je to krásný příklad spolupráce. Jak je možné urychlit demolici tohto nějakého mostu, který tady byl a hyzdil toto náměstí. Takže já děkuju kolegům vlastně. 3, 2, 1, teď. Super! A pak přišla na řadu prohlídka Czech Photo Centra. Výstavní síň, ateliér a místnost pro workshopy a besedy, klimatizovaný archiv se speciální protipožární ochranou a tady se nám vloudila fotografka. Zasedací místnost s unikátními fotografickými publikacemi. A to jsou lidé, kteří pod záštitou Trigemy dílo vybudovali. V prostorách Czech Photo Centru, tamhle v té zadní místnosti, zasednou a budou volit tu nejlepší fotografii roku. Mezinárodní porota Czech Press Photo je plná zvučných jmen. A teď dávejte pozor, skupinový portrét pod mě, postrach každého fotografa. Víc jako zpátky, protože už ho mám v tom světle. Viděl, kolik nás tady je, takže začal od Marcela, Sourala, první. Kdo to tam chodí? Jsme připraveni, můžeme, usmíváte se. A ty tam naleze ten s kamerou. Tohle je unikátní fotka pod trifotem. Počkat, jo tak. Ještě. Moment, to jsem nevěděl. A to udělá ještě jednou. Tak ten konec prý byl super, takže ještě jednou konec nahoru. Připravte se, 3, 2, 1, teď. Jo. Oba palce nahoru. Vyšlo. Teď ještě si dám širokouhlý záběr. Roman Vondrouš to dokázal. A Trifot přitom koulel očima. Všem musí fotit vraku.